Plzeň je po čtvrté v lize mistrů. Prokousala se přes tři předkola a do milionářské soutěže se katapultovala úterním skalpem Karabachu 2-1. Viktoriánům se přitom v kvalifikaci příliš nevěřilo. Slova uznání má pro Západočechy bývalý vynikající útočník a reprezentant Horst Siegel. Ten s trenérem úřadujícího českého šampiona Michalem Bílkem hrával ve Spartě na přelomu 80. a 90. let a zároveň byl jeho asistentem při ligovém titulu v roce 2007. Jsme spolu hráli a spolu jsme ji trénovali. Vím, co je v něm a strašně to prožívá a proto mu samozřejmě gratuluju a jsem rád, že za dozvučení to, co vlastně z Plzně dokázal s tou partou, která tam je, a je to samozřejmě velký plus pro náš fotbal. Tak já jsem jim fandil a přál jsem. Je pravda, že po tom zápase tam jsem si říkal, že to bude velice těžké. Akord vlastně po poločase, kdy prohrávali, ale ukázali charakter, sílu, a já samozřejmě jsem za český fotbal rád, že máme zástupce lize mistrů, protože přijedou silný manšafty. Věřím i Slovácku a doufám, že i Slávie postoupí, aby jsme vlastně v každé lize měli nějaký účastníka. Do ligy mistrů poslal úřadujícího českého šampiona šťastný gól Jana Klimenta. Ten přišel na plac o půli a brzy si přivodil svalové zranění. Skoro nemohoucí přitom nasadil brankáři Karabachu Jesle, ačkoliv bolestí prakticky neslavil. Důležitý vlastně ten trenér také prostřídal, že to všechno sedlo. Možná je chyba brankáře první gól, ale byl ve správný čas na správném místě, potom střídal, takže odvedl maximum.